Evropa přišla z Asie, je to Abendland, nikoli Morgenland. V žádném případě by se, tak říkajíc, ta Evropa neměla z Evropy do Asie vracet. Pro střední Evropu to platí obzvlášť, i když unášet Evropu musí být sladké. Jak já sám říkám, sa unesen Evropou a ne v rukavičkách glaze, zalikám se potupou, neb unést ji by šlo snáze. A my, na závěr musím říct, nemusíme objevovat Ameriku. To jsme objevili dávno a známe ji jako svoje boty. Ale měli bychom znovu objevit Evropu, zejména tu střední. Když se dívám na obraz Paola Veroneseho Únos Evropy a pozoruji ten pohled býka Dia, tak si říkám, co si na té Evropě asi vybírá, a protože jsem Čech, středoevropan, tak si říkám, že jistě střed té Evropy, ale myslím si, že řada z nás ani si neuvědomuje, co to ta střední Evropa je. Jan Rychlík, dobrý den. Dobrý den. Václav Bělohradský. Dobrý den. Dobrý den. A Petr Hlaváček, dobrý den. Dobrý den. Pánové, banální otázka, co je to střední Evropa, ať už geograficky, politicky, historicky? Co je to jako fenomén, jako mýtus, jako láska? V 18. století se tím myslí státy, které tvořily Svatou říši římskou. A tam patřily i takzvané dědičné německé země Habsburského rodu, čili včetně zemí české koruny. Později po zániku tohoto útvaru se tím postupně začalo myslet Habsburské mocnářství. No a když roku 1866 zanikl německý spolek jako vlastně poslední reziduum Svaté říše římské a Rakousko je vytlačeno vlastně z Německa, které potom o 5 let později se sjednocuje, tak se tím myslí Habsburská monarchie, která z pohledu západní Evropy tvořila určitý takový atypický celek, protože to nebyl národní stát, na který západní Evropa byla zvyklá. Je to konglomerát historických celků a také konglomerát národů, které žijí ovšem nikoliv ani tak spolu, jako spíš vedle sebe. A každý má jiné politické cíle. Většinou je to tedy cíl vytvořit si národní stát. A potom v meziválečném období se zánikem Rakouska-Uherska, s oslabením Německa a se ztrátou území, které k Německu do roku 1914 patřily, čili Poznaňsko, oblast Gdaňska, a se vznikem meziválečného Polska se tím začaly nazývat ty státy nástupnické ve střední Evropě, čili ten prostor mezi zmenšeným Německem a Sovětským svazem jako nástupcem Ruska. Ten koncept je možná ještě mnohem starší a souvisí speciálně i s Čechy, jakožto politickým národem středověku a raného novověku. Totiž s tím konceptem někdy v 15. století vrcholí ta sebestylizace Čechů jakožto nového Izraele, vyvoleného národa, který je lídrem Evropy a křesťanstva. A tohle se někdy v 16. století v protestantském, stejně jako v katolickém prostředí, transformovalo i do určité vizualizace Core Europe, srdce Evropy. To jsou ty slavné mapy, začíná to Johannem Pučem, Bucijem v roce 1537, kdy je zobrazována Evropa jako panna, in forma virginis, a jako medaile na jejich prsou, jako Core Europe, srdce Evropy, jsou Čechy a Praha. Takže Čechy, srdce Evropy, tohleto heslo zdánlivě 19. století je zkrátka mnohem starší. Možná jsme měli začít takovým tím bonmotem Timothy Garton Ashe. Řekni mi svoji definici střední Evropy a já ti povím, odkud jsi. Už jenom krátce, já se vždycky vybavím ten text, četl jsem to v té Trávničkově antologii o střední Evropě. Když se v Lisabonu v roce 88 sešli ruští, západoevropští a středoevropští spisovatele a debatovali o střední Evropě, tak paní spisovatelka Tatiana Tolstá, rodačka z Leningradu, byla šokovaná a tvrdila,
Střední Evropa, co to je? To je nějaká provokace, to neexistuje. V tom je určitě nějaký antisovětský nebo dokonce antiruský resentiment. A na to samozřejmě reagovali nejenom Česlav Miloš, ale třeba taky Škvorecký, který s takovou grácí řekl, víte, já žiju v Kanadě, ale cítím se jako středoevropan. V Rusku to vždy tak bylo vnímáno, protože Rusko od 19. století jaksi vystupuje jako zachránce Slovanů, do kterého všem se pasovalo samo. A samozřejmě v takovémto konceptu potom pro střední Evropu nebylo místo. To se projevilo konec konců i po druhé světové válce. Se začínající studenou válkou pojem střední Evropa zmizel, byl nahrazen pojmem východní Evropa. Byť geograficky, pochopitelně, je to pojem problematický, protože Vídeň nebo Atény jsou mnohem dále na východ než Praha. A střední Evropa zmizela. Střední Evropa zase znovu se nám objevuje teprve s rozpadem sovětského impéria a se zánikem komunismu v Evropě. Kdy Rusko samo se snaží definovat, jak bohužel vidíme, není to jednoduché, kde je hranice jeho vlivu na západě. Musíme připomenout obrovskou zásluhu Milana Kundery, který od svého už někdy konce 70. let a hlavně 80. letech zásadně přispěl k tomu, že se střední Evropa vrátila jako velké téma. A to je nejen politicky unesená Evropa, jeho nejznámější esej, když říká, my jsme Evropané, kteří jsme byli uneseni. A vyčítá té Evropě, že věří spíše hranicím, který načrtly tanky, který, jo, než naše kultura. Naše, jako, to byla veliká zásluha. Ovšem vedlo to taky určitému snění o střední Evropě, protože jak si všechny ty démony střední Evropy, jako je třeba, když chodíte po Vídni, snadno narazíte. Teď nevím, jestli je to Liegergasse nebo Liegering. No a ten Karl Lieger, to byl samozřejmě učitel Hitlerův, jediný politik citovaný Hitlerem v Mein Kampfu z těch Rakušanů. Ideolog antisemitismu. Ano, a císař 10 let, myslím, oddaloval jeho jmenování starostou, až nakonec to přijal. Tím chci říct, že ty démoni ve střední Evropě, který bych hned tak nazval, že antisemitismus, jenom a ten nacionalismus, takový ten apoteoz, pak takový zaslepující nacionalismus, ale také třeba antipolitika, nebo to, že intelektuály ve střední Evropě hodně jaksi napodobovali, nebo oni interiéz určitě šlechtický pohled na společnost, tak je estetizující, tak taková ta nenávist k demokracii. Karl Kraus například říká, že demokracie je prostituce vlastně, že to je kazermace prostituce, že parlament je. A tak se vyjadřuje ovšem včetně tisku. Jo, tisk je pro něj taky prostituce a takový ten odpor, znám, estetický odpor k demokracii. Současnost. Tím chci říct, že připomeňme si ta obrovská sláva, například v roce 86 v Paříži před Bouburgem byla nekonečná fronta na výstavu Veselá apokalypsa Vídeň, tuším, že to bylo 88 až 38, obrovský úspěch. Kundera se na tu výstavu nikdy nedostal, protože nemá rád fronty a vždycky tam byla fronta, takže obrovitá móda a pak to začalo prudce jakoby ten zájem o střední Evropu začal prudce vyprchávat. Ale ta móda byla založena taky na tom, že ty démoni té střední Evropy se zapomenuli. Byli jaksi když potlačení. Tady padl ten Kundera, dovolím si. Velké národy jsou hluboce přesvědčeny, že dělají historii. My jsme nedělali historii, my jsme ji podstupovali. Nestotužňujeme se s jejím smyslem předpokládaným ani skutečným. My, kteří jsme vyvázli z laboratoře historie, že střední Evropa, máme podobný dojem i dnes. Dovoluji si aktuálně dodat. My jsme skutečně podstoupili cosi v té střední Evropě? Byla to laboratoř? No to je trochu, musím teda říct, asi pozdní Kundera, protože kdybychom si přečetli o český úděl z roku 68, ten je jiný. Tak ano. Řekne, vstoupili jsme do středu dějin. Prostě ano. Československý socialismus je něco... Tenkrát spor s Václavem Havlem. Něco extra. Ano. A jestli můžu k té kundorovské debatě, na něj už zajímalo i to, že ten jeho zásadní text vyšel teda francouzsky, anglicky, česky a byl vždycky s trochu jiným názvem, nejenom Únos Evropy, jak i Únos Západu, že? Pod titul Tragédie střední Evropy. Ano. My se prostě, když budeme mluvit o tom středu, nevyvážíme, nemůžeme vyvázat z té dichotomie Západ-Východ. A já teda jsem čtenářem Kundery, abych tak řekl, a velmi vtipný mi přijde jeho výrok, který řekl, v Jeruzalémě to bylo, nebo v Tel Avivu v roce 85-6, když dostával cenu literární, tak on tam říká, že Izrael je dnes vlastně
ten střed Evropy, ta střední Evropa, srdce Evropy, ale podivné srdce, jakoby odloučené teda od svého těla, od toho kontinentu. On tím chtěl teda taky říct, asi předpokládám, že ten židovský element, zejména německojazyčný, vytvářel tu střední Evropu. To je... I filozoficky samozřejmě. My jsme prožili ten vývoj od renesance, reformace, protireformace, osvícenství taky. To zajímavé ale u nás je, že na rozdíl od západu, u nás reformy nebyly zavedeny revolucemi. Nýbrž ze zhora. To je rozdíl mezi, řekněme, Francií, Holandskem, Anglií a námi. U nás velcí reformátoři byli panovníci. Ať to byl Bedřich II. Pruský, Marie Terezie s Josefem II. A pak zásadní reformy u nás provedli neoabsolutisté, tedy osvobození od cechovního řízení, vytvoření hospodářského prostředí, reforma administrativy a tak dále. A řekněme i teď po roce 89 to bylo na řízení ze zhora. Vlády u nás provedly reforma, a to bylo Balcerovský nebo Klaus, teda Cajen. To je ten rozdíl. Na východ od nás právě ty osvícení panovníci poněkud chyběli a tam zase došlo ke krutým revolucím. Já bych byl nerad, abychom upadali do takové iluze, že ty národy, které tady žili, vytvářeli nějakou vyšší jednotku, že se tavili tak jako v Americe nebo v Austrálii, kam každý přichází. A je to jako mlýn nebo skutečně jako tavící kotel, kde na jednu stranu tam se sypou Irové a Francouzi a Švédové a Číňani a nevím kdo ještě. A z druhé strany vypadají Američané nebo Australané. To ve střední Evropě nikdy nebylo, bez ohledu na to, zda tady byl jednotný stát, jako tady Habsburská monarchie, anebo už ne. A platí to potom i pro ty nástupnické státy, kde ty komunity žily víceméně také vedle sebe. Byla to taková koexistence, někdy lepší, jindy horší, ale která ty lidé samozřejmě, jejich kultury se prolínaly, ale byly jasně od sebe odděleny. Pokud jde o tu židovskou komunitu u nás, tak v podstatě každý Žid si pak musel vybrat, kým chce být. Jestli chce být Židem Čechem, Židem Němcem, anebo Židem sionistou. A je tedy potom otázka, kam ten židovský element jako takový započteme. My nevnímáme Karla Poláčka jako židovského spisovatele, nebo Františka Langera jako židovského spisovatele. No Karla Poláčka vnímám jako židovského. No dobře, ne, ale tak patří do české kultury, psal samozřejmě česky, byl to bezvěrec, zachoval se jeho sčítací art doby sčítání lidů, kde píše bez vyznání. Čili, ale svůj židovský jaksi původ on nezapíral, je známý tedy jeho výrok. Když mu řekli, aby neseděl pořád v kavárně Union a šel někam do přírody, tak řekl, Žid nepatří do přírody, Žid patří do kavárny. Ale nepochybně ta židovská kultura ovlivnila jak tu kulturu německou u nás, tak tu kulturu českou. Chtěl bych tomu tyglíku jen k tomu komu ano, to je takový známý mýtus. Chtěl bych citovat velkého Rakušana i velkého Čechoslováka France Werfla, který v předmluvě ke knize Soumrak jednoho světa o Zde Demerum Kainerwelt pak vychází v Americe, tak tomu dal předmluvu, aby těm Američanům vysvětlil taky, co to je. Co to je střední Evropa. A tam je taková pasáž, kdy říká, my, zatímco Amerika v rytmu industriálního věku taví, přetavuje v tom tygliku lidi v Američany, tak Rakousko to byl humus. Do něj národy padaly pomalu, jak podzimní listí a dřív, než stačilo z něj něco vyrůst, tak přišla doba, která ten dlouhý podzim míru milovný ten nepřišel a ty národy nestačily schnít, abych to řekl, schnít v něco tvořivého, v nějaký ten. A to se mi líbí, ta idea toho humus. Jo, střední Evropa byl humus. Právě v tom Československu se dají za první republiky vystupovat myslitelé, u kterých můžeme konstatovat určitou větší vůli po konsenzu politickém. Není to ten tyglík, ale je to, pojďme nějak něco dělat s tím, aby jsme mohli koexistovat, spolužít. Střední Evropa totiž taky není jenom, rozhodně není jenom geografický pojem, ale je to možná i takový pokus o nějakou středovou polohu.
která nemusí být jenom nějakým kompromisem, třeba se zlem, ale právě hledáním toho konsenzu. Musíme tady spolu nějak fungovat, musíme nějak spolu žít. Jste ve francouzském provinčním městě nebo někde v západním Německu, tak tam budou právě francouzská jména nebo německá jména v Německu. U nás, podívejte se, dokud byly telefonické seznamy pražských, kolik tam bylo německých jmen, částečně maďarských a tak dále. Ve Vídni samý česká jména, rodiny taky, ty šlechty se stěhovali z jedné země do druhé, to ovlivnilo taky. Prostě my jsme tady smíšenější, aniž by ty národy zanikly, což je zajímavé. Karel Schwarzenberg říká, že Češi a Rakušané jsou jeden národ se dvěma různými jazyky. Já tvrdím, že i ty jazyky jsou velmi podobné až totožné, protože, jak já vždycky říkám, čeština je němčina přeložená z němčiny do češtiny. Ta střední Evropa, když o ní mluvíme jako o fenoménu, tak přece musela mít svého ducha, ducha místa. Musela mít nějakou svou filozofii a musela mít své milie. A co se všechno muselo vyvíjet během té historie, během té doby? Ti lidé si tady uvědomovali, že je tady jiná situace než v západní Evropě a jiná situace než v východní Evropě. To vytvářelo, pokud tedy bychom to tak nazvali, středoevropskou identitu. Proto v Americe to těžko chápou, tyto problémy. V Americe každý Američan. Každý od někud přišel a všichni jsou Američané. Ve Francii každý povinně je Francouz. Od roku 1905 se nezjišťuje ani etnický původ, ani přisčítání lidu, ani náboženství, nic. Je tvrdá odluka od státu, všichni jsou povinně Francouzi, je to světský stát. Čili pro ně je těžko pochopit, a bylo těžké pochopit, že je tady stát, který se jmenuje Rakousko-Uhersko, nebo tady Rakousko. Ale nejsou tady žádní Rakušané. Tady Rakušané nebyli, to bylo pár lidí, císařský dvůr, generalita, vysoké duchovenstvo, ale rakouský národ tady nebyl. A dokonce v Rakousku cílevědomě rezignovali na pokus ho vytvořit. Článek 19 předlitavské ústavy jasně říká, všechny národy jsou si rovni, jsou rovnoprávné, rovnocenné, gleichberechtigt. A to je něco, co nebylo v podstatě ani v jižní Evropě, Itálie, tam je heslo sjednocení, nejsme Florentané, nejsme Neapolitánci, všichni jsme Italové, vy byste asi lépe dokázali říct, do jaké míry se to povedlo, ale to by bylo na jinou debatu. Velmi se to nepovedlo. Ale... Když to tady je přesně opačný trend, který ten okolní svět těžko chápal. A to vytvářelo takovou tu myšlenku, musíme najít něco, pokud chceme koexistovat, co by nás spojovalo, co by vytvořilo nějaké takové minimální pouto. Protože jinak pochopitelně ta koexistence by byla těžko myslitelná. A oni ovšem něco takového našli, protože to Rakousko mělo pár pilířů. Že jo? Tak první byla, řekně, koruna sama, ten mechanism, pak ovšem armáda, šlechta, byrokracie, církev. A všechny tyhle pilíře jaksi neměli žádný vztah k demokracii, ba naopak se na ně dívali s podezřením, ale měli vztah k právnímu státu. Takže ten právní stát, jo, ten sjednocuje element legalita. Například se považuje, v sociologii se považuje správa za Indii a správa Terstu za nejklasičtější příklad racionální byrokracie, kde nebyla korupce například. V Rakousku byla hrozně nízká korupce mezi úředníky. No takže toto úřednictvo, řekněme, jakoby nemůžeme získat legitimnost v době národních bojů, tak vystačíme si jenom s legalitou. No, jako ta legalita. A platila pro všechny? Jako, tak říkají. Těžko říct. Tak je znám případ, že Ferdinand d'Este, který byl vášnivý lovec, uřízl, když si dělal svou loboloveckou oboru, tak uřízl kus území jakému si sedlákovi na Benešovsku, který ho žaloval. On chtěl přeložit kauzu do Vídně, soudce to odmítl, na místě se to vyřešilo, on to musel vrátit. Tak málo kdy v naší zemi. Prostě se to řešilo Benešově. Ano, se to vyřešilo Benešově, málo kdy se. Podobně znám, Masaryk někde vypráví, jak jel do Itálie a na hranicích už byl na seznamu lidí, kdyby neměli cestovat.
jenomže on měl platný pás. A tak prý ten úředník říká, volá do Vídně a říká, no jo, ale on má platný pás. A z tý Vídně mu řekl, no tak to se nedá nic dělat. Ostatně já, Voskovec někde píše, vzpomíná, Voskovec byl vlastně syn velezrádce, protože otec byl Rus. A on někde píše, že byly například situace, kdy k nám vrazila rakouská policie. To bylo ovšem k smíchu, protože oni nebyli, neponižovali, nevzali vás do koncentráku, nevyrazili zuby vaší matce. Rakousko-Uherské impérium bylo v celku velice civilizovaná instituce, to jsem dlouho nechápal. A čím jsem starší, tím víc si uvědomuji, srovná je s jinými režimy. Se sovětským, fašistickým i Nixonovým. Rakousko-Uhersko možná bylo reakcionářské, konzervativní a tak dále, ale lidi, kteří to vedli, byli při nejhorším jenom blbí. Já bych chtěl říct, že to si málo uvědomujeme. První Československá republika, tam je mnohem silnější kontinuita s Rakouskem než diskontinuita. 90% všech právních předpisů první Československé republiky v oblasti práva civilního a trestního byly převzaty z rakouského a uherského právního řádu. Občanský zákoník z roku 1811 platil do roku 1950. V Rakousku platí dodnes, samozřejmě s četnými novelami. Trestní zákon z roku 1852 rakouský platil taky do roku 1950. Zrušili ho až komunisté. Takže ta kontinuita tady je. A samozřejmě ta tradice právního státu na tu Československo navazovalo. Je známo, že atentátníci. Dostal jsem nedávno takový dotaz v Liberci na besedě, jak je možné, že tedy ty atentátníci na Františka Ferdinanda DST nedostali trest smrti. No důvod je jednoduchý, ještě nebyli plnoletí. A je to právní stát. Následník trůnu, nenásledník trůnu. Z právního státu taky vyrůstá něco, co je pro někoho nadávkou, to je občanská společnost. A možná ještě k té definici střední Evropy, možná by nakonec nejlepší byly bonmoty. Jo? Já se bonmotu bojím. Teda. Ale já jen řeknu, ale nebude to můj totiž. Jo? Žije v Americe jeden filozof, jmenuje se George Steiner, ale on je teda narozený v Paříži, ale židovského původu s rodinnými kořeny v Rakousku, ve Vídni a dokonce částečně s pražskými kořeny. A ten říká, že střední Evropa je tam, kde jsou kavárny. Instituce kavárny, i tady v Praze třeba, jako místa, kde si člověk mohl, a dneska už to tak úplně nefunguje, přečíst opravdu kvalitní noviny odevšad. Ve Lvově, i teda po anexi k Sovětskému svazu, se udržely kavárny. Mm-hmm. A ze zbytku Sovětského svazu tam a do Pobaltí, což je taky střední Evropa v podstatě, především teda Litva, ano. Také se udržely kavárny. Jinde nebyly. Když jste zmiňoval, že jako je to ta tradice i do kavárny přečíst si noviny, tak mě se vybavila taková jedna část reportáže, které komunistický senátor Klementis napsal ve 30. letech pro DAF a česky vyšel v Tvorbě. On byl dvakrát v Sovětském svazu ve 30. letech a napsal nadšenou reportáž z Moskvy, jak se tam staví, jak je to krásné, ale tam je kouzlo nechtěné. On říkal, jediné, co mě tady jako vadí, je, že tady nejsou kavárny, kam bych mohl zajít, přečíst si noviny, vykouřit cigaretu a pohovořit s přáteli o politické situaci a o kultuře. Ta myšlenka, že v roce 35 nebo 6, i kdyby byly na krásně v Moskvě nějaké kavárny, by se někdo opovážil pohovořit o politické situaci na veřejném místě, jistě není z tohoto světa. Čím se vlastně vyznačuje, čím je pro umělce atraktivní tahle oblast, kromě toho, že se v ní narodil? A já to řeknu rovnou. Absencí prohibice. Celá Evropa, to znamená nejenom střední, ale i její okraje, tak ten severní okraj, tam je prohibice severská, to je takzvaný alkohol na poukazy a v Anglii donedávna otvírací a hlavně zavírací hodiny pubu, tak to je evidentní prohibice. A jižní prohibice, která spočívá v tom, že člověk nemůže pít víno jen tak. Že se jenom zapíjí sousto, když se jí. A v Rakousku a v Čechách, o Moravě nemluvě, je to pochopitelně naopak. A v Rakousku se dokonce někdy pít v
tomhle případě víno musí. Je to Frühschoppen, což je termín původně, nepletuli se, bavorský. A to je ranní skladička, přeložilo by se to. A v neděli dopoledne, když se jde do kostela, v katolické zemi, tak u kostela je hospoda, v létě se sedí na zahradě a tam se hraje k tomu hudba a pije se to Frühschoppen. A to se nejenom smí, to se dokonce v jistém společenském smyslu i musí. Takže tohle, když se doví umělec a začne to praktikovat jako já, tak je šťastné. Ta střední Evropa se taky definuje do jisté míry tím, v co se rozpadla, jestli mi rozumíte. Rakušané používají takového pohrdavého výrazu o Československu, že to byl Missbildung. No, že to byl, jak se to přeložíme, tak nepodařený útvar. A my dneska do jistý míry musíme dát za pravdu, že jsme nedokázali to Československo udržet jako života schopný stát. Dokonce jsme se rozpadli až za demokracie definitivně. Ale to, že všechny ty státy, včetně Maďarska a tak dále, jsou plné resentimentu v okamžiku, kdy se stali svrchovanými. To, že se to Rakousko-Uhersko rozpadlo do států, jejich svrchovanost je vnímána významnýma menšinama v těch zemích jako agrese, to myslím, že je velmi důležité a něco to vypovídá. Já bych vás doplnil, já to vidím ne jinak, ale trochu odlišně. Stejným způsobem se rozpadly všechny nástupnické státy, jenom to tak nevidíme. Polsko v původní hranicích se rozpadlo taky, a to také nebyl národní stát. Samozřejmě. To je taky mnohonárodnostní stát. Rozpadla se Jugoslávie. Čili já v jedné veřejné diskuzi s paní Heinmannem, která napsala tu známou knihu o Česku. Selhal stát, který selhal. Říkám, jako, čemu se divíte? Československo nemohlo vzniknout jako mnohonárodnostní stát, to by nemělo logiku. Přece, jestliže tedy Rakousko-Uhersko bylo mnohonárodnostním státem a vymezujeme se vůči němu, no tak jediná možná reakce byla vymezit se jako národní stát a každý národní stát do určité míry je postaven na nacionální myšlence a nacionalismu. Zajímavé pro mě je, že právě sice máme odlišný jazyk našimi rakouskými sousedy, ale stejný dobrý a stejný špatný vlastnosti. Obě společnosti jsou velice závistivý, například mají smysl pro humor, jsou vtipný, mají velké nadání pro hudbu. Jak říkám, kladný je západní vlastnosti. A zajímavý je, že vždycky sousedovi vyčítáme ty vlastnosti, které máme společně. Ještě jednou například s tím Rakouskem mě vždycky bavilo, že ty vlastnosti, o kterých mluvil Tomáš Garrigue Masaryk, když říkal, že se musíme odrakouštit, když jsem žil ve Vídni, přesně tyto vlastnosti se mi označovaly jako nešťastný naše české dědictví. No to musím taky často myslet v souvislosti se střední Evropou, když se vedle sebe kladou pojmy západ, východ, západní Evropa, střední Evropa. Možná by přece jen mohlo zaznít i to, že, ať se to možná někomu nebude líbit, střední Evropa je součástí západu. Západ je totiž taky zvláštní entita, kulturní, geopolitická, civilizační a tak dále. A ta střední Evropa je, řekněme, tím východním okrajem tady tohodle. A právě musí na to asi dojít v té naší debatě i k současnosti, že střední Evropa je zkrátka něco mezi těmihle dvěma mlýnskými kameny, přičemž ale přece výrazně souvisí a spadá tisíc let do toho západu. I Polsko je sice ve východní Evropě, můžeme říct částečně a částečně ve střední, ale je západ. Od středověku Antemurale, Christianita. Vede nás tak svět? Tedy. To je problém právě, vemte si těch posledních 40 let, byli jsme prostě East Europe. Oskar Halecký, že operoval, byl Polák v Americe, historik, vymyslel ten termín Evropa Šrotko-Schodňa, tedy Ostmittel Europa, East Central Europe, takže někteří třeba komentátoři američtí si teď pomáhají tím, aby neřekli o nás, že jsme východní Evropa, tak říkají teda East Central Europe a sami si s tím neví rady, co to vlastně je, nějaký hybrid mezi střední a východní Evropou. On totiž tou východní Evropou
když se podíváme třeba na Ukrajinu nebo i na baltské státy, nikdo nechce být. Pojem východní Evropa je takový černý Petr. Skuteční Evropané a zejména středoevropané se neorientují na východ, tedy na orient, ale na západ. A tedy se vlastně okcidentují. Takže protože Evropa přišla z Asie a přišla na západ, je dodnes možné jí definovat polohou vůči Asii. Ono se říkalo, fakticky začíná Asie někde za Uralem. Říkalo se ale moravským kamarádům, když jsme chtěli dráždit, že začíná Asie za Českou Třebovou. A když jsem se jednou zeptal malíře Otakara Slavíka, kdeže ta Asie vlastně začíná, tak on řekl, Asie je od každého místa na východ. Tak tohle třeba vědět, aby jsme věděli, kde je Evropa a uprostřed té Evropy je střední Evropa. Východní Evropa je Rusko a Rusové ano. Sami mají problémy samozřejmě a vždycky měli trochu se svou identitou. Zda tedy jsou více Evropany, vždycky tam byli ty západníci, kteří říkali, Rusko se musí poevropštit, musíme převzít kulturu západní Evropy, politický stroj, politické zřízení, no a pak... Ale byla neméně silná skupina, která říkala, ne, to se pro nás nehodí. My jsme autochtoní, my vlastně jsme, když to tak nazvu, euroaziaté. To je nepochybně východní Evropa, oni se k tomu hlásí a jak si sami to nevnímají. Jako... Ale problém je, teď nechci být křečovitě aktualizační, ale já mám někdy pocit, že oni se hlásí k tomu, že i my jsme ta východní Evropa. No, to je problém, pochopitelně. Já jsem měl... debatu s jedním svým ruským kolegou, se kterým se znám mnoho let a vždycky jsme si dobře rozuměli a on mě řekl, zase to je to kouzlo nechtěné, jako u toho Klementise, on řekl, Ukrajina dla nás strana nič uždaje, čili Ukrajina to není pro nás jako pro Rusy cizí země. Ale ona skutečně není. No, ale není. Problém je právě není. To, co tady bylo řečeno, že minimálně západní Ukrajinci Rusko vnímají jako cizí stát a s tím nic neuděláme. Jestliže ho tak vnímají, no tak to musíme respektovat, protože jak kdo koho vnímá, to není záležitost, kterou byste mohli nadekretovat zhora. To můžete někomu vnutit cizí moc politickou, vojensky, ale nemůžete nikoho přesvědčit, aby vnímal někoho jako přítele nebo nepřítele. No a záležitost. Jenom k tomu technická poznámka. Je to tak 10 let byla debata v New Yorku, asi dvouminutová, Schwarzenberg-Lavrov, kdy Schwarzenberg se pokusil na nějakém tom zasedání OSN v kuloárech o jakousi debatu, kterou novináři odposlechli a mluvil o střední Evropě. A Lavrov reagoval, vy nejste střední Evropa. A Schwarzenberg ano, vysvětloval, ale Lavrov říká, podle regionu, jak je zná Organizace spojených národů, a to si najděte třeba na Wikipedii, tak ten východní Evropa je terminus technicus v rámci OSN a je tam i Česká republika. Takhle Lavrov argumentoval. Ale k první republice a euroazijství, nebo euroazijství, samozřejmě ta ruská exilová skupina, ta v podstatě založila nebo obnovila ten koncept, který můžeme táhnout někam až do poloviny 19. století s těmi panslávskými nebo panoruskými tendencemi. Ale Ukrajinci, co tady působili, jako třeba můj oblíbený Hippolytus Bočkovský, který taky psal do Perotkovy přítomnosti, tak ten naopak proti tomuhle konceptu bojoval a zase zdůrazňoval, že Ukrajina a jedno, jaké má hranice, je střední Evropa, když tou střední Evropou bude chtít být. Jistě rozdíl, když se hovoří o Ukrajině, jestli hovoříme třeba o Kyjevu. A rozdíl, když hovoříme o Lvovu, protože Halič nikdy nebyla součást Ruska. Jistě. Můžeme říct, že byla součástí Sovětského svazu, ale to neznamená, že byla součástí Ruska a i to po velice krátkou dobu od roku 1939. Takže tam samozřejmě není důvod, aby Rusko vnímali jinak než jako cizí stát. Já bych chtěl připomenout, považuji to za důležité, odvrácenou stranu těchto diskuzí o to, jestli jsme západních a tak dále. Ta střední Evropa, totiž když Hitler 22. června ohlašuje útok proti Sovětskému svazu, říká, vzal jsem toto rozhodně jako představitel západu, jako představitel západní Evropy, jako představitel Evropy. A
Ten Hitler je taky typická figura střední Evropy. U toho Lince někde, kde se narodil, jak se to jmenuje Berchtesgaden, tak tam on se cítil, jak si na dohled Slovani, že on se cítil. A v Mein Kampfu si najdete Braunau, pasáže, Braunau, kdy on vzpomíná na Vídeň. A říká, já jsem tu Vídeň nenáviděl, plná Židů, Čechů, Slovanů. A ta Orlice císařská mě připadala jako plot nějakého incestu, jako nějaká zrůdnost, nenáviděl. A tato nenávist periferního člověka, který se pak jako považuje za on, ten za mýtus, ano, já představuji ten celý západ. Takže ta střední Evropa, Rakousko se rozpadlo do velkého počtu periferií. A ta periferie generuje určitý psychický typ, jehož je Hitler extrémním příkladem. Ale taková ta nenávist, my představujeme, my jsme taková ta mýtotvorné libido se tam vytvoří, taková ta tendence mytizovat a mytizovat svou roli v Evropě. Takže Václave, on ten Hitler nejenom, že teda vede křížovou výpravu proti východu, ale zároveň ten západ jako koncept nenávidí. Samozřejmě, vyrůstá to i z toho středoevropského podhoubí, ale já ještě musím říct jednu věc, ale nechtěl bych, aby jsme úplně zůstali u toho Ruska. Ale zaznít by taky mohla. To je totiž ta hranice toho kontinentu evropského. Jo? Kde vůbec je hranice Evropy na východě? My jsme si zvykli na školskou hranici Ural. To budeme jako samozřejmost. Jo? Ale já se totiž taky zabývám evropskou identitou ve středověku, raném novověku. Ural je vlastně výmysl počátku 18. století. Švédský důstojník německého původu von Strauenberg v ruském zajetí, jak si dostal od cara úkol, aby vyměřil nově hranici mezi Evropou a Asií. A ta se jaksi víc posunula na východ a postupně během jednoho století to i geografové, řekněme, ve střední a západní Evropě zbaštili. A teď z toho vzniká určitý problém. Ta původní hranice, vlastně od antiky bychom mohli říct, je vedená na řece Tanais, na Donu, pod Moskvou. A ještě v cestopisech třeba německých z 16. století se mluví o Moskvě jakožto o velkém městě na té evropsko-azijské periferii. Tenhle ten posun a i další pokusy o nějaké posuny tu na východ nebo na západ taky hrají klíčovou roli v tom, co ta střední Evropa je. V 16. století třeba mezi uherskými a polskými intelektuály s tím jejich konceptem antemurále se prostě říkalo, že hranice Evropy a teda západu nebo christianitas je plovoucí. My to vidíme teď i na té naší Evropské unii, která jakoby chce být Evropou a teď nějak se vyrovnává právě s tou plovoucí, nejistou, rozkolísanou hranicí na východě. Podle mě na Ukrajině se teď hraje o to, co je vlastně evropská identita, co je Evropa a co je střední Evropa. Ovšem, velmi snadno se může hranice rozpoutat i vůči Německu, se může rozhoupat. Já jsem například nedávno v Linci, tam je ten Sudetenpost, se to nějak jmenuje, a tam byla taková mapa, tam byla v jednom tom vydání mapa české, tam na tom území bývalém sudetském napsáno Warnung. Toto není součást, jo, varujeme, nekupujte, ne. Takže jak si ta plovoucí hranice, která dneska je vůči Rusku díky druhé světové válce, řekněme si pravdu. Ty plovoucí hranice. Ano, ale jsou i je to dědictví plovoucí hranice s Německem především. To je vlastně to dědictví. Já bych k tomu právě rád řekl, bohužel přiznám se, že já jsem na to dost alergický, když to čtu v novinách, jako že nelze měnit výsledky druhé světové války. Si řekněme otevřeně, výsledky druhé světové války už dávno neplatí. To je překonaný koncept a nikdo se nemůže odvolávat na to. Ta válka skončila před 70 lety, to potom taky se můžeme ptát, proč má být brán jako základ stav z roku 45. V roce 1814 ruská vojska došla do Paříže. Má to nějakou politickou relevanci? Nemá. No a rok 45 už taky nemá politickou relevanci. Druhá světová válka skončila, Německo je dnes naším spojencem a Sovětský svaz neexistuje. Takže z toho je třeba vycházet, že prostě dnes je jiná situace. Střední Evropa je také fenomén historický. Spíš rozverdí, než zlí jazykové tvrdí, že Masaryk začal rozbíjet Rakousko-Uhersko, aby jako prezident budoucího hybridu zvaného Československo mohl omilostnit Hilsnera. Historicky se ukázalo, že monarchii rozbil zbytečně, protože Hilsnera ještě před zánikem zmíněné monarchie omilostnil habsburský panovník.
z té jazykové identity nesmí přece vyplývat nic politicky okamžitě. Jsme v Evropě zvyklí na to, že císař nemá národnost. Jo? Nebo že když je člověk kardinál, tak nemá národnost. Ne? Že se zbaví, že obětuje jakoby tu národní identitu, tu jazykovou, tedy něčemu imperiálnímu vyššímu. A vrací se v Evropě, podle mého soudu, takové to jazykové pojetí identity pod tlakem imigrace samozřejmě. I v Itálii dokonce se ve škole v některých regionech učí dialekt, což je v rozporu vlastně s právem občana bydlet kdekoliv, že? Protože pak mám vysoký na transakční náklady, se musím naučit dialekt. A je taková agresivní nacionalismus, jo? Ty nejsi skutečnej to, protože dokonce tam... kdo se tady narodil. A teď je taková zvláštní atmosféra, se vrací do Evropy, což je to nejhorší, co se může stát. A bohužel se to děje. V Maďarsku je to až překvapivě silný například, ale ono se to vrací i v Německu. V Německu nejméně, protože Německo je nejvíc ostražité vůči tomu. Ale ve Francii třeba velmi silně, ale v Holandsku, ale i v Dánsku například, velmi, ve Švédsku je, má 13%, velmi nacionalistická, až levičáci říkají, že to je fašistická partaj, není, ale taková ultranacionalistická 13%. Ale když jsme u té střední Evropy, tak jsou to země demokratické. O tom Maďarsku zejména. A kde je to jinde ve střední Evropě? Hrozí tady někde? Já mám pocit zase nějaký výstřední. Když samozřejmě v delší časové perspektivě se třeba to u nás výstřední nacionalismus nevidím. Totiž tady nacionalismus znamená, že se musíte vůči někomu vymezovat. Ano, my máme tu výhodu v úvozovkách. Že jsme si vyčistili stát. Že jaksi tady už nikdo není. A tak český nacionalismus je typem, já tomu říkám, nacionalismu nasyceného. My nemůžeme říkat, vy jste nám ukradli kus území a vy utiskujete naše bratry, protože nikde žádné území nemáme. A můžeme říkat, vy jste paraziti, žijete z dávek, ano, dobře, jste imigranti, tak, kradete. To, je, to si nemyslím, ta romská komunita není tak početná. Ale to, je to sociální problém. Ale imigranti začínají. Ano, už například... I když oni tady zatím nejsou, ale už se učiním vymezujeme. Tak, no, takhle bych to nazval. Samozřejmě určitá populistická vyhlášení, vyspan prezident, že tedy muslimové mají přijít, odkud přišli, no tak ti v té Francii se mohou vrátit takhle do Remeše nebo do Paříže. Odtamtud přišli. Jsou to vidíte, jak ten tyglík, jak ten tyglík často nefunguje, protože když se komentoval ten atentát, tak mnozí říkali, jako by to byla nějaká vnější síla, jo, odkud přišli, teď to jsou Francouzi. Podle roku 1905 narodili se ve Francii, Jus Sol je absolutní ve Francii, jsou to Francouzi. Zpátky ke střední Evropě. Na konci 80. let se jakoby zdálo, možná skrze ten filtr literátů a různých disidentů, že po tom převratu zkrátka nastane nějaká masivní kooperace ve střední Evropě a i potom, když jsme vstoupili do Unie, tak se mohlo zdát, byť je tam teda taky to intermezzo s tím českým tygrem kráčícím samostatně do Evropy po rozdělení Československa. Vyperichal. Tak se mohlo zdát, že můžeme vytvořit docela jako silnou nátlakovou skupinu nebo lobbystickou skupinu zájmů, která pak bude jednou sahat od Pobaltí až teď třeba do Chorvatska, to je 100 milionů obyvatel. To je vlastně 20, nebo je to pětina, že obyvatelstva Evropské unie a tohle se nějak nedaří. Nedaří se nám jaksi najít ty společné zájmy. Máme je snad ze Slováky, ale mění se to po každých volbách tak trochu. V zahraniční politice, to je pro mě největší bolest českého politického národa, tady se vlastně o zahraniční politiku nikdo nezajímá. Ani ty elity, natož teda ten politický národ. Ano, a teď jsou někdy ti Poláci, co zahraniční politiku dělají a speciálně u nás teď bych řekl, je taková tendence nějak právě se postavit k Polsku. Buď se vůči němu vymezit a stavit možná novou střední Evropu, třeba s Rakouskem, která už tou střední Evropou možná ani být nechce, nebo Slovinskem, a nebo vytvořit třeba s Polskem tandem. Jo, bavme se i o té budoucnosti střední Evropy, jestli je teda nějaká přítomnost. A není tady problém, to taky naznačil Václav, těch resentimentů střední Evropy, které neustále zůstávají mezi těmi jednotlivými národy a převažuje určitě působí. A nejenom ve střední Evropě. Já bych připomenul, už se komunismus chýlil do rakve, bylo to tak 88 ke konci. Byla velká debata v Albí, na kterou přijel taky Jaroslav Putík, český spisovatel.
A tam byl velká debata o střední Evropě. Já jsem tam měl dokonce přednášku o střední Evropě. A všechny Evropě. A v tom najednou vystoupí ten Jaroslav Putík na tom a řekne, ne, na mě neměla žádný vliv. Já jsem se učil od Steinbecka, já jsem se učil od Hemingwaye, já jsem se učil od americké literatury a takový. Na mě měla střední Evropa. A ty všichni byli šokovaní. A najednou ta střední Evropa pro ní se znamená. Já myslím, že to musíme vzít úvahu, že vlastně střední Evropa je už hodně nostalgický pojem. A já mám rád nostalgii, až jsem člověk soumraku. Já jara národů nemám rád, já patřím k tomu verflowu. Čekám na... Chtěl bych padnout do toho humusu, nechci konzikvit tyglíku. Chci a čekám na podzim a nechci žít v jarná jaro. Ale přesto musím uznat, že asi pro ty nové generace středoevropská identita a oživovat nějaké politické... Ostatně Chorvatsko by nebyl zrovna dobrý příklad, protože tam jsou velké epizody, které ještě jsou nevyřešené, vyhnání krajinských Srbů. A také v Polsku, protože Polsko přece byl imperialistická země směrem na Ukrajinu. Tam oni bojovali o prvenství a vítězili často. To nebyla oběť, že oni vítězili často. To je stát, jehož zahraniční politika historicky za poslední 3 století vypadala jinak než u nás. Takže já bych nějakou možnost oživit Vyšehradskou spolupráci nějaký hlubší úrovni. Tak Vyšehradská spolupráce byla chápána jako primárně nejprve tedy uskupení, které by nám pomohlo lépe se dostat do evropských struktur a pak byla transformována do ekonomické kooperace, ale a kulturní. A současně tady byl strach, aby nás nevzali, aby nás nenechali nějaké přecíni, aby se ta Vyšehrád nestal přecíní Evropské unie. Trochu vyběhli z té Vyšehrádské trojky čtyřky, že za nejmenovaného premiéra, později prezidenta, který totálně tuhle Václava Klause. A byl to teda Karel Dyba, mimochodem, který vymyslel ten termín český tygr, který právě kráčí někdy v roce 1994. Fernand Braudel, francouzský historik z Anále, říká jednotě, říká kultura vždy ano, ekonomie téměř ano, politika zůstává zdrženlivá. A já mám pocit, že to pro tu střední Evropu platí tedy. Značně tohleto. Střední Evropa je určitý zranění, který ovšem jaksi nebolí už, ale je to takový nástroj k porozumění světu. Já bych řekl, že pro mě střední Evropa je určitá bolest. Myslím na svýho tátu. Narodil se v roce 11. Můj taky. Jen mu bylo 11.38, končilo to, v co věřil. Pak byla válka, tu přežil, přišel rok 45, začal znovu žít nějak v té střední Evropě. A přišel rok 48 a přišel 68. Takže když myslím na něj, tak bych řekl, že ještě se nenarodila generace v té střední Evropě, která by brala penzi v tom státě, v kterém platila příspěvky. A teďka snad máme šanci. Dožijeme konečně. Jedna věta z Kundery, teda, kterého jsme tady tolikrát zmiňovali. A je to o Evropě. Evropan je ten, komu se stýská po Evropě. No, to se dá vztáhnout i na středoevropana a může se to vzít i pozitivně a negativně. Samozřejmě taková ta planá nostalgie, ale zároveň je v tom podle mě zakódováno i to, že my Evropani, ano, to teda platí pro všechny, kdo nějak reflektují svoje společenství, se nemůžeme jen tak odstřihnout nebo tvářit se, že neexistují naše dějiny, nebo že začínají v roce 89, 45, anebo 2011. Zkrátka, Kokoška taky někdy říká, Evropa je kultura. To je prostě naše dědictví, z kterého pořád nějak čerpáme a znova ho transformujeme, musíme se s ním nějak vyrovnávat. Pokud teda chceme být nějak právě té evropské dialogické identitě. To je vždycky dialog. Je tady jeden fenomén, který možná utváří střední Evropu. Tady pan profesor na to narazil a to je proměnlivost státu. To je něco, co ve Francii nebo ve Španělsku ani v Rusku neznají. Tam prostě ten stát je daná veličina. Mohl být menší, mohl být větší, mohl být chudší, mohl být bohatší, vyhrává války, prohrával války, ale je tady zdánlivě na věky věku. Říkám zdánlivě, protože jak jsem to řekl jednomu Američanovi a on tomu nechtěl věřit, ale je to tak, žádné státy nejsou věčné. Ani Spojené státy tady věčně budou. Ale ve střední Evropě tomu tak není. Když si vemte, kdo se narodil roku 1910 a dožil se 90 let, kolik státních útvarů absolvoval. A každý ten státní útvar od nich chtěl minimálně daně, lojalitu, když to byl muž, tak službu v branné moci. Chtěl, aby ho tedy ten občan respektoval. No a to samozřejmě utváří nějakým způsobem vztah občanů ke státu jako takovému. Protože ten stát tady není jednou provždy a definitivně daný. A to myslím, že je jeden z fenomenů
střední Evropy. A to utváří taky naši povahu, například takový Hrabal a ta láska k příběhům a odpor k dějinám, takové to nedůvěra k dějinám, to si vymysleli ty velmoce dějin. My žijeme v těch příbězích, v tom takových těch, já tomu říkám, ty mezisvěty, jo, to, co tady zbyde, když ten bagr vybagruje dějina, tak to, co zbyde, ty chodby různý, v tom se vlastně žije. A to je jaký středoevropská kultura, že jo, ta je kultura těchto příběhů, které byly po dějinách, vždycky se převalily ty dějiny a ty příběhy. Takže to myslím, že v nás silně je, tato, stát tedy ne, ale to, co po něm zbylo a ty... A přepisování, hlavně dějin zpětné. Já vzpomínám na Železné neděle, vy se nepamatujete, co je. Železné neděle, co tam se vlastně spršelo z těch různých epoch, takže tam umřela paní, jejíž muž byl ještě rakouský úředník, tak tam byly určitý odpadky a pak se to tak měnilo různě. A člověk stačilo se dívat na dvorku, na tu hromadu těch odpadků a pochopit, že státy jsou nestabilní. To byla soch Masaryka z Císaře a tak tam viděla. Ano, dějiny střední Evropy. Dějiny střední Evropy. Cítíte se být někdy středoevropanem? To odpuštění to souvisí s sebou. Kdybych byl Holanďan a ne Čech, tak bych nemohl být středoevropan. Prostě to je jenom ten širší rozměr. Já jsem Čech, pak středoevropan a koncem konců taky Evropan. To je vždycky jiný téma, trošky jiný stupeň. Pánové, já vám moc děkuju. Děkuju vám, divákům, že jste se na nás dívali a možná, že se ještě takhle někdy sejdeme a budeme si povídat, protože střední Evropa, sice někteří z nás, speciálně Václav Bělohradský, říkali, že má rád podzim, ale třeba se dočkáme jara střední Evropy. Naschledanou. Naschledanou.